Přeji všem krásný dobrý večer. Dovolte mi dnes představit další PTC systém ESV Books. Myslel jsem, že už se do žádného registrovat nebudu, ale systém je zcela nový a nabízí novým členům, prvním 5000 členů nabízí vlastně členství zdarma v hodnotě $75 a je to členství Ultimate. Dále tento systém nabízí tedy až 0,08 za proklik a 0,04 za proklik vašeho referála. Minimum odstoupení, tedy minimální výplata je $1 a ty výplaty jsou instantní, tedy okamžité. Systém podporuje PayPal a Paizu. Momentálně je do systému registrováno tedy 849 členů. Uvidíte, že v průběhu tohoto videa číslo se bude rychle navyšovat, takže doporučuji tuto šanci využít, abyste získali to členství Ultimate zcela zdarma a tím pádem i ty vyšší denní zisky. Samozřejmě tento systém podporuje pronájem referálů, takže super věc, to je hlavní kouzlo těchto systémů, ten pronájem refů, že kdo má problém vlastně s registrací přímých členů, takže tady si zde ty referály může pronajmout, takže tady tak nějak ta klasika na té úvodní straně, co je tak nějak podobné, ale jak jsem říkal, tento systém nabízí vyšší provize za ty prokliky. Ten systém je zhruba týden, ta doména je týden stará, takže je to opravdu nový, takže samozřejmě to riziko tady nějaké je, ale pokud to nevyzkoušíme, tak na to nepřijdeme. Pokud se tedy rozhodnete registrovat do tohoto systému, objevíte se tedy na této straně, na té úvodní, jednoduše jdete na tlačítko Register. Zde tedy vyplníte jednoduchý registrační formulář, takže vaše username, tedy přihlašovací jméno do systému, dále vaše heslo znovu, vaše e-mailová adresa, opět doporučuji Gmail, pokud nemáte, založte si jej třeba jako pracovní, pokud máte Seznam.cz, Centrum.cz a podobné, mohl by být problém s tím doručením toho e-mailu, z toho konfirmačního e-mailu, vlastně ve kterém musíte ten účet potvrdit, aby byl aktivní. Dále tedy vaše jméno, vaše příjmení, pokud si jdeme níže, pokud se rozhodnete do mého týmu, uvidíte v záložce Upline, tedy sponzor, tedy Bestworks. Dále zakliknete podmínky. Bezpečnostní kód je tady trošku jinak vyřešen, takže je potřeba kliknout, aby se vám zobrazil. Poté jej vedle popíšete a dáte registrovat účet. V tom okamžiku je vám odeslán, jak jsem říkal, ten konfirmační link na váš e-mail, takže se přihlásíte do vašeho e-mailu a jednoduše na link kliknete. Když na něj kliknout nepůjde, stačí ho skopírovat do prohlížeče a odeslat a tím je vlastně účet aktivován. Když se teď tedy podíváme do účtu, takže vidíte, že ty členové nám opravdu přibývají každou minutou, takže už máme 865 členů, takže se jdeme přihlásit do toho účtu. Jdeme tedy na tlačítko Login a zde se jednoduše přihlásíme. Vyplníme tedy uživatelské jméno, dále zadáme heslo, sekundární heslo nemusíme, zřejmě bude nastavení účtu, v tom zabezpečení si budeme moci nastavit. Tyto dvě položky zaklikávat můžeme, nemusíme, je to vlastně, aby se nás to pamatovalo. Dále klikneme na ten bezpečnostní kód zase, aby se nám zobrazil. Poté tedy vyplníme. A dáme login. Teď už se tedy nacházíme na hlavní straně našeho účtu, kde máme ty
veškeré informace. Myslím, že není nutné to podrobně probírat. Samozřejmě, když bude mít někdo nějaký dotaz, může mě kontaktovat. Když si projdeme to menu, tak nějak rychle, takže account summary, takže tady vidíme vlastně ten přehled, na kterém jsme teďkon, nastavení účtu, dále message center, tam vlastně můžete zaslat zprávu v systému se třeba členů, kterého máte v týmu. Další důležitá věc, tedy kde vlastně budeme získávat ty finance za ty prokliky, takže dáme jednoduše view, advertisement, tedy ukázat ty reklamy. Tady už máme tedy zobrazeny ty reklamy, takže jednoduše klikneme na reklamu, na ten modrý řádek, poté vlastně klikneme na červený kroužek. Otevře se nám vlastně další okno a tam se reklama načte. Ty reklamy jsou různě časově, takže je to od pár sekund až po delší reklamy. Samozřejmě čím delší čas, tím větší provize za ten proklik. Takže tady to máme trošku jinak než v ostatních systémech, takže tady vidíme číslo 28, jednoduše klikneme na číslo 28 a tím vlastně tu reklamu potvrdíme. Poté nám poděkují a že ta odměna nám byla přičtena do naší balance. Jednoduše klikneme na zavřít toto okno a můžeme pokračovat vlastně na další reklamy. Takže těch reklam je tu dost, jenom takové upozornění, co se týká těch všech PTC systémů, takže podle té vaší aktivity, samozřejmě čím díl jste členem, tak tím reklam dostáváte více. Ještě chci upozornit na to, že opravdu tyto systémy vyžadují tu trpělivost a tu důslednost, takže vidím to u sebe, u těch svých přímých, že opravdu někteří se přihlásí jeden den, druhý den se nepřihlásí, takže takhle to potom nefunguje a ten člověk se nemůže divit, že prostě těch výsledků nedosáhne. Takže to by bylo k těm prohlížení těm reklam, takže myslím, že to není důležité tak nějak podrobně vysvětlovat, je to tak nějak všechno podobné. Dále tu máme Play Ad Grid, tedy co už známe z jiných systémů, takže prokliky vlastně do toho obrázku, do těch kostiček, takže na tom členství Ultimate, které můžete získat, pokud stihnete se zaregistrovat do toho 5000. místa, takže budete mít 50 možností získat vlastně denní odměnu a můžete vyhrát až $5. Dále tu máme microjobs, tedy já to osobně nedělám, samozřejmě můžete to dělat, to jsou takové mikroúkoly, když to takhle řeknu, za které zase dostáváte buď body nebo odměny, co se týká, je to různé v těch různých systémech. Dále tedy přehled o referálech, takže direct referrals, tedy přímý referálové, rented, ty pronajatí, promotion tools, tam naleznete vlastně váš referenční odkaz, přes který můžete doporučovat tento systém, dále tam naleznete bannery na tento systém, které si můžete umístit na své webové stránky. Dále upgrade account, takže tam, když klikneme, tak tam vlastně vidíme ten celkový přehled, jaké jsou možnosti toho upgradeu v tomto systému. Takže tady si můžete vlastně proštudovat, kolik, co za co máte. Jak za vaše prokliky, tak provize vlastně za ty referály a další věci. Takže vidíte, že to členství Ultimate stojí těch $75, jak jsem říkal. To vidíme vlastně zde. Dále máme další možnosti členství. Takže moje doporučení samozřejmě chvilku to testovat, ten systém, uvidíme, jak to pošlape, potom se vlastně řídit tím postupem, jak je uveden na těch webových stránkách, který ten odkaz naleznete v
popisu pod tímto videem, takže jednoduše ty referály pronajímat, ale počítat s tím, aby jsme měli zase na tu obnovu těch referálů a ty referály potom po těch 30 dnech vlastně od toho prvního pronajmutí vždycky se snažit prodlužovat na tu nejdelší možnou dobu, protože potom tam máte velké slevy na ten pronájem. Takže z mého hlediska určitě tak nějak, jak jsem říkal, ten web vypadá velmi dobře, co se týče statistiky, vlastně veškerý přehled tu máme. Ještě když se podíváme na tu úvodní stranu, teď jsem z toho vylítnul, takhle se vrátíme zpátky. Takže vidíte, že ti členové opravdu přibývají a než toto video vlastně bude na YouTube, bude zhruba tak ještě hodina, tak jsem zvědav vlastně kolik těch členů za tu dobu přibyde. Takže tady máte ty rychlé navigační tlačítka, takže upgrade account, zbytečná věc zatím. Nedoporučuji teď kupovat ten upgrade vyšší. Dále tlačítko na pronájem těch referálů, to samozřejmě je možnost, ty referálové nejsou tak drazí zase. Dále payout, tedy tlačítko výplat a advertise, tedy tlačítko reklamy, pokud byste se chtěli zakoupit reklamu a zveřejňovat ji v tomto systému. Takže jednoduše, pokud budete chtít si pronajmout hned nějaké referály v tom systému, tak jdete na tlačítko Add Funds, vlastně vložit ty prostředky na ten účet. Schválně se podíváme, jaké jsou tady možnosti. Takže jak vidím, zatím ta možnost je manuální, jak jsem říkal, ten systém je nový, takže ještě to nemají automatizovaný, takže tady máte vlastně informace o tom, kam vlastně zašlete ty prostředky, takže Payza, PayPal, Skrill, Perfect Money a Neteller dokonce, takže 5 druhů platebních procesorů, takže jednoduše tady vlastně zadáte tu částku, kterou chcete vložit do toho systému, vyberete ten procesor, poté to potvrdíte a pak je nutné zřejmě jít vlastně na tu vaši peněženku, z které budete vkládat a vlastně přeposlat tu finanční částku, kterou tady zadáte, přeposlat v těch peněženkách vlastně na tento e-mail, buď na Payzu, nebo PayPal, Skrill, Perfect, nebo ten Neteller. Takže jak jsem říkal, testem tento systém vypadá to velmi dobře a uvidíme tedy do budoucna, jak se to bude vyvíjet. Každopádně vám tu registraci doporučuji už z toho důvodu, že vlastně můžete získat to členství Ultimate úplně zdarma na ten celý 1 rok, takže počítají s tím, že ten systém nebude krátkodobá záležitost a že to pojede roky a já v to pevně doufám. Že vám přeji hezký večer a naslyšenou a budu se těšit na případnou spolupráci.